Budování nové linky pražského metra D by mohlo být podle vedení magistrátu rychlejší, a to díky novele zákona, kterou chystá ministerstvo dopravy. Dohodli jsme se v rámci poslanecké skupiny, že převažující zájem politických stran je, aby parlament stanovil vybrané klíčové stavby státu, u kterých budou platit ta jednodušší pravidla. A právě rychlejší pravidla by měla podle vedení magistrátu platit i pro výstavbu metra D. Vedení radnice bude proto požadovat, aby ministerstvo dopravy novou linku metra do novely zákona zahrnulo. To je pro nás velmi klíčové a doufáme, že aspoň já za Prahu doufám, že poslanci napříč republikou to vyslyší. Podle náměstka pražské primátorky Petra Dolínka to ale neznamená, že město bude moct začít automaticky vyvlastňovat. My rozhodně nechceme jako investor Praha někoho ukrátit na jeho právech, nechceme ukrátit na prostředcích za jeho majetek, ale chceme, aby ty spekulativní jednání brala někdy konce. Stavba nové trasy metra D by měla podle odhadů vyjít na zhruba 50 miliard korun a v budoucnu by měla propojit centrum Prahy s okrajovými sídlišti na jihu města. Projekt ale brzdí výkupy pozemků. Jestli ministerstvo nakonec metro D na seznam zařadí, není jasné. Určitě se dá debatovat o tom, že tam budou zařazeny i některé jiné stavby. Na druhé straně musíme vždy zvažovat, že takový seznam nemůže být bezbřehý, protože ten režim pro tyto klíčové dopravní stavby státu bude opravdu vlečem výjimečný a ta práva jednotlivců v něm zkrátka budou výrazně umenšena. To znamená, že my chceme, aby tento seznam byl rozumný ve smyslu svého rozsahu a nebyl příliš velký. Ministerstvo dopravy chce novelu zákona předložit ve sněmovně na přelomu ledna a února. O tom, kterých staveb konkrétně se bude týkat, se ale ještě povedou debaty. Natálie Forsterová, Televize Praha.